Zoologická zahrada v Plzni otevřela další expozici. Tentokrát se návštěvníci mohou těšit na to, že si tady prohlédnou vzácné asijské ptáky. Světovou raritou v rámci zoologických zahrad je kolekce 12 podruhů bažanta obecného. Bažant není totiž u nás původním druhem. Do oblasti Středozemí byl prý dovezen z Bajné Kolchidy starověkými Řeky a Římany. Většina podruhů bažanta obecného má často velmi lokální výskyt. V přírodě jednotlivé areály jeho výskytu kopírují toky velkých řek Střední Asie a jsou od sebe odděleny pouští. Bohužel v poslední době kvůli stavbě zavlažovacích kanálů se jednotlivé areály uměle propojily a dochází k nežádoucímu křížení a zániku jednotlivých populací a poddruhů. Nová expozice představuje 10 voliér, 5 pavilonků, 2 výběhy z jezírky, přináší asi 50 druhů ptáků a na 250 druhů rostlin. Největší druhy v této expozici jsou třeba jeřáby manžuští a jeřáby panenští. V každém pavilonku je také drobná savčí voliéra pro hlodavce. Ty voliérky vesměs mají takovou koncepci, že spolu s bažanty tam ještě bydlí zástupci řádu měkkozobí, to znamená třeba holuby nebo hrdličky, pěvci, bahňáci a další druhy ptáků. Na voliéry navazují ukázky ostrovní flóry korejských ostrovů Tajvanu, Sachalinu, Kurilských ostrovů a severního japonského ostrova Hokkaido. Expozice víceméně nahrazuje původní voliérky bažantů, které mají snad 50-letou historii a v tomto prostoru byly umístěny od roku 1999 a v podstatě rozšiřuje už ty expozice z asijské zahrady. To znamená, zůstává zachován náš architektonický styl jak samotného hardwareu, tedy pavilonků voliér, tak botanických výsadeb a naučného doprovodného systému. Expozice vzácných asijských ptáků přišla na více než 6 milionů korun. Ještě letos by měla být v zoo v Plzni otevřena další nová expozice. V ní si přejdou na své milovníci jedovatých hadů.